Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska se budeme bavit o tom, co se plánuje ohledně tohoto kanálu v budoucnosti a taky, jaký mám problémy. Takže jdeme na to. Jak jste si asi všimli, tak challenge v poslední době vycházely týden potom, co ta challenge byla, což pro vás diváky je takový divný, když už si tu challenge nemůžete zahrát a já o tom vydám video a mezi tím už zase je nějaká jiná challenge. Takže prostě hloupý. Video o tom, jak counterovat Canon Card vyšlo měsíc potom, co Canon Card vyšel a mezi tím už vyšel Mega Knight, takže taky docela blbý. A video o tom, jak vaříme šlechtu, který dostal docela velký hate a budeme se o něm možná bavit za chvíli, tak to je 2 měsíce přetočený. Takže tak. A já jsem si prostě řekl dost, takhle to dál přece nejde. Musí tady být nějaký jiný způsob, jak to udělat, abych vydával víc videí a vás diváky to bavilo a bylo to taky současný trošičku s tím, co se děje v Clash Royale. A tak jsem vymyslel takovej plán. A ten plán je docela jednoduchý. Dám si prostě pauzu. Pauzu? Ale ne tak docela. Mezitím, co budu mít takzvaně pauzu, si udělám novej banner, nový logo, nový intro, outro a úplně všechno a taky chci dořešit problémy, co mám s kamerou a taky s mikrofonem, protože Lalana v nějakých těch videích, co točíme spolu ten Minecraft, není slyšet. Takže mezi tím, co si dám pauzu, budu řešit všechny své problémy a taky doufejme, že až se to vyřeší, budu moct vydávat videa častějiš než teď a taky v lepší kvalitě. Takže teď vám teda řeknu, co všechno by se mělo změnit, až se vrátím z té pauzy. Takže potom, co se vrátím z pauzy, samozřejmě budou pokračovat série, jak counterovat a používat a taky videa z challenge, ale ty se trošku změní, protože je nebudu moc editovat, abych je vydal v tu dobu, co ta challenge je, nejlépe hned ten první den. Taky bych rád pokračoval v sérii Bořiči mýtů, která je na tomhle kanále dost oblíbená. A taky bych chtěl udělat novou sérii, prostě nějakých vtipných momentů z Clash Royale, kde byste vy natočili nějaký vtipný video, co se vám stalo v Clash Royale, poslali to mně a já to pak tady nějak zeditoval u mě doma a zveřejnil na YouTube. A taky připravujeme s Lalanou novou Minecraft sérii, Command Mode sérii 2. Doufám, že se vám bude líbit, bude mnohem lepší než ta první, kterou skoro nikdo nesledoval. Pochybuju, že někdo z vás, co sleduje toto video, ji vůbec zná, pokud ne, tak si to pusťte, byla to první série z Minecraftu na mém kanále. Nakonec ještě připravuju takovou novou sérii, která bude úplně suprová. Bude to mix videa, draft challenge a taky jak counterovat a používat, takže to bude úplně suprový a doufám, že se vám to bude líbit. Ale předtím, než si dám tady tu pauzu, která nevím jak dlouho bude trvat, možná i měsíc, vyjdou ještě 4 videa. První video bude otvíračka čestek v Clash Royale, druhý video bude nějaký video z Minecraftu s Lalanou, potom vyjde asi jak používat a counterovat Mega Knighta a zakončíme to videem, které se jmenuje Smoky Man. O čem video Smoky Man bude, to vám zatím neprozradím, ale bude to něco podobného jako vaření šlechty, akorát se tam nebude vařit. Takže možná vás teďka zklamu, ale nevyjde video z Mega Knight Challenge, nevyjde ani video z Ramp Up Challenge, ale vyjde nějaká otvíračka. Nevím kdy, asi za 3 nebo 4 dny. Takže abych to shrnul, vyjdou teďka 4 videa, potom si dám pauzu, během který budu řešit takový ty problémy s kamerou, budu řešit problém s mikrofonem, budu si dělat nový logo, banner, intro, outro a až se všechno tady to vyřeší, tak budu zpátky. Takže tak. Tak jo, tohle bude všechno, co jsem chtěl dneska říct. Já doufám, že díky tady té informace jste teďka trošku v obraze a uvidíme teda, jak se to všechno vyrobí. Každopádně dneska se loučím a uvidíme se u dalšího videa.